Jak jednoduše provést převod mezd? Převod mezd provedeme přes záložku Money, správa dat a v části mzdy je volba převod mezd. Tento převod mezd převede stávající karty zaměstnanců a karty mezd do nového modulu. Zobrazí se průvodce převodem mzdové agendy a na další straně průvodce vybereme pomocí přepínače agendy, které chceme převést. Agendy můžeme převádět postupně, rád bych však upozornil, že se jedná o nevratný proces. Tlačítkem Dokončit spustíme samotný převod dat. Nejprve se provede vytvoření záložní kopie agendy a následně proběhne samotný převod zaměstnanců a mezd. O převodu agendy je vypsán podrobný protokol, který je možné si po dokončení uložit. Jakmile budou převedeny všechny agendy, tak volba převod mezd zmizí z nabídky programu. Po dokončení převodu se na seznamu zaměstnanců zobrazí ve spodní části záložky datový archiv a zaměstnanci. Datový archiv je určen pouze pro potřeby tisku sestav za období do 31.12.2017 a karty zaměstnanců v datovém archivu jsou v původních mzdových tabulkách nezměněné podobě, tak jak jste je viděli v původním modulu. Pokud si přejdeme do záložky zaměstnanci, tak v zaměstnancích karty zaměstnanců jsou již v nových podobách. Veškeré údaje jsou převedené z původních karet, ale pro jistotu doporučujeme kontrolu všech údajů. Podobně jako v seznamu zaměstnanců, tak i v seznamu mezd vznikla záložka datový archiv, kde jsou uložené veškeré mzdy do 31.12.2017 v nezměněných podobách a v původní struktuře. Dále vznikly záložky následujících jednotlivých let, kam spadaly jednotlivé mzdy. Zároveň datové archivy na seznamu mezd i seznamu zaměstnanců je možné vypnout v nastavení agendy. Do nastavení agendy přejdeme přes záložku Money, možnosti nastavení, nastavení agendy a zde v levé části mzdy nalezneme přepínač zobrazovat mzdy platné do 31.12.2017. Vypnutím přepínače a uložením nastavením se můžeme podívat, že na seznamu mezd i seznamu zaměstnanců skutečně datové archivy zmizely.